Yeah!
Thank you.
Dokonce utkání zbývá 18 minut a 5 vteřin. Za druhé půle je odehráno 2 minuty a 47 vteřin. Postující tým má první faul druhého poločasu. Tak se omlouvám, nebyl to faul. Ale odehráno je 3 minuty a 40 minut. Do konce utkání zbývá 16 minut. Teď už na podruhé první hostující faul. Dokonce utkání bývá
ラニマス。Jak jsi tam moc byl ten počítač, tak máš natočený asi 2 minuty, jo? Jo. A potom jsem to vypnul a zase zapnul. Jo, jo, super. Ve 26. minutě domácí zvyšují vědní na 7-2. Spoluhráče z Rohu od Milana Stavka zvyšuje Václav Míka. Stav utkání 7-2. Ah!
Safou je v druhém poločasu 0-2. Počet faulů je ve stavu 1-2. Do konce utkání zbývá 10 minut. Odehráme 10 minut a 9 vteřin z druhého poločasu a stav faulů je 2-2. Thank you.
ve 33. minutě dostal žlutou kartu hráč Mácík, půl na zdeně. A zároveň ve 33. minutě dostal žlutou kartu vedoucí hostů Jaroslav Bílek. Právě odehráno 32 minut a 12 vteřin. Domácí i hosté mají shodně na fauly 3-3. Ve třicáté třetí minutě zároveň domácí tým dopustil čtvrtého faulu. Thank you.
nějakej ten minut. Na konci 16. minuty druhého procesu hostující tým si vybírá tajno. Během jedné minuty se změnil stav na dokonce 9-2. Na začátku 36. minuty dával branku nestránujícího Zahorna, asistoval s devítkou Ivo Horán. Na konci 36. minuty právě Honza Horná asistoval a branku střelil hráč Michal Pasecký. Stav utkání je momentálně 9-2. Hostující tým si mezi tím vybral tajnou. Ještě jedna oprava. Omlouvám se, stav je momentálně 10-2. Hostující tým má čtvrtý faul. Na faulu tím pádem jako 4-4. Z druhého procesu je odehráno 18 minut a 18 vteřin.
Do konce utkání bývá 30 vteřin. Do konce utkání momentálně bývá 25 vteřin. Yeah.